Nazdar lidi tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu z Bendy and the Dark Revival. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, odkaz na ní máte tady nahoře na obrazovce a ještě vám připomenu, že právě teďko nám běží limitovaná verze našeho merče, která je v prodeji už jenom posledních pár dní, takže odkaz na to najdete dole v popisku a pak už se to nikdy prodávat nebude, takže kdybyste chtěli mít něco vyloženě limitovaného vánoční edici našeho merče, tak koukněte do popisku na realgeek.cz. Každopádně jdeme na to, co nás dneska čeká. My jsme skončili tady. Jak to? Aha, nám se to neuložilo. Hezké. No tak v tom případě já to zkusím dohnat. Pořádku, vážní přátelé, jenom se mi načetl špatný save. Tak, už jsme tady. Tak jak to má být, tam kde máme být a tam kde jsme skončili minule. Tak, tady máme všechno pozbíráno a můžeme, předpokládám, vylézt tudy. Je to tak, je to tak. Dobrá. Jinak já jsem ohlasy na první díl na YouTube od vás ještě neviděl, ale mega moc se na ně těším a tohle se natáčím hnedka po tom, co jsem natočil to předchozí video, respektive chvilku potom, protože jsem ještě editoval to první, abych to s ním vydal co nejdřív, ale však to znáte. No a jo, tady se můžeme schovat. Moc se těším na vaše ohlasy a jsem zvědav, jak se vám bude tahle série líbit. Doufám, že velice. Tak, pojďme tady zatáhnout zapáku, to je vždycky dobrý nápad, i když nevíme, co to dělá. Oh, a tady už můžeme běhat. OK, a tam někdo šel. Ten nikdo vypadal jako Sammy. Protože on takhle většinou chodil. Tady máme zase nějaký bláteníky. Zase nějaký ingoust tady. No, výborně. A klasicky tady zase nikdo není. Dobře, Bendyho tady máme. Ta citlivost tý myši je teda otřesná. Fakt jakože brutálně otřesná. Tak, no. O, co to bylo? Teď nevím, co se stalo, ale něco se stalo. No, dobrá. Pojďme dál. Tady vidíme krásný obrázek Bendyho. Krásný, úžasné, nádherné. Prkno. Hezké. Prkna jsme si taky užili v předchozí hře docela dost. Heavenly Toys. Dobrý. Tady jsme v té továrně na ty hračky. A pokud se nepletu, tak my jsme možná v původní hře přišli tudy. Z těch dveří, když tady teď žádný nejsou. Z těch dveří možná. Je to možný, že vyloženě minulý hře jsme přišli tudy a teď jsme přišli tudy. Hezké. Koukám, že máme staminu, která nám vyprší, takže nemůžeme běhat na věky. Tady máme Borise. Borisí. Tady máme ingoustovou fontánku. Hezké, krásné, úžasné, nádherné. Tady máme klasickou schovku. Little Miracle Station. A tady máme, no, všechno možný. Tak, co pak je tady? Nic, zavřeno. Všechno. Tak jo, existuje pouze jediná cesta tam nahoru, ale ještě předtím mrknu sem. Vypadá to všechno v pohodě. Já nechápu, proč to má tak malou senzitivitu. Opravdu netuším. Ale pojďme teda tady zatáhnout za další páku. Jejej. Dobře, můžeš zatáhnout ještě jednou? Ne, dobře. Tak ne. Tak, kabely, odplantáty vedou dráty. Jo, ke dveřím a podevraty. No, pojďme teda vylézt nahoru. Tak to jste se zbláznili, já jsem se tak lék. No tak ty jsi bláteník. Tak, ježišmarja. Schovej se. Fuuu, ježišmarja, nech mě bejt. Máš zuby zkažený, fuj, zajdi si k dentistovi. On má to oko? On má to oko stejný jako ten... What? OK. Tyhle ty bláteníci předtím chodili jakože. Teďko? What? To jsou normálně úplně bombardiáci tady.
Tak, jídlo. Máme málo života, máme si vzít snack. A bacon soup, no jasně, klasicky. OK. Takže budeme muset doplňovat životy. Já si teďko nevybavuju, jestli v předchozím bandy byly životy, anebo ne, ale podle mě vás akorát nesměli zabít. To dává smysl, jo, ale chápem se. Jakože... A? Polévečka? To je Alice! But the aftertaste, it's not so good. Easy now, I'm not gonna hurt you. It looked like you needed some help. Don't touch me. What are you? What is this horrible place? Yeah, I remember my first day down here. I know, it's scary. But you're actually pretty lucky. The machine could have turned you into a searcher. Okay. That thing that attacked me? No, that's a Piper. And he's part of a gang, so be careful. I don't understand any of this. I can't think. It hurts. You'll catch on pretty quickly, if you can stay alive. Lesson 1. Searchers don't have legs, and they tend to swarm. Look, it's not good to stay in one place for too long around here. Keep moving, and stay close to the shadows. Take my advice. Head to the upper levels. It's safer there. Can I come with you? Dobře, nahoře je bezpečnější. I'm sorry. Nemůžeme zůstat s Alice. He doesn't care for strangers. A wolf? Like I said. Říkala, že má vlka. A ty Boris. I hope we meet again. A že nemá rád toho cizince. And one more thing. Ano. Above everything else, stay away from the ink demon. Vyvaruj se inkoustovému démonovi, chápu. Poznáš ho, až ho uvidíš. Jasně, rád se usmívá a zabíjí všechno, co se hýbe. Tak. Alice. OK. I'm Audrey. Well, Audrey, welcome to the studio. Vítej ve studiu, vážení přátelé. A je fuč. Proč tady všichni mají tendenci prostě zmizet? Objevit se a zase zmizet. Dobře, potkali jsme Alici, vážení přátelé. Což je nice. Trošku nám to tady představila a že... A to, co jsme potkali před chviličkou, to, co tady na nás vyskočilo, tak to byl Piper. To bylo z toho gangu, samozřejmě, to známe. Já jim říkám blátenící. Nebo respektive blátenící. Neříkal jsem bláteníkům, spíš ty blátenící. To jsou searcherové, čili hledači. A ty nemají nohy. A říkala, že jsou většinou ve skupinkách. OK. Dobře, budou to blátenící a tam to budou pustenící. A nebo předpokládám, že se zapomenu, jak jim říkám, takže jim prostě budu nějak říkat. Tak. Tentokrát už by bylo super, kdyby tady na nás nic nevyskočilo, nevybaflo. Nazdar. OK, a máme se držet ve stínech. Okolo, tady na tom místě je lepší zůstat mimo jeho dosah vidění, prostě zůstat mimo, prostě tak. Určitě neběhej někam, kde nevíš, co tam je. Když zautočíš na problém přímo, ocitneš se v nesnázích a to je hloupé. Potřebuješ poslouchat, koukat a když je správný čas, postoupit dopředu. Tvůj nejlepší kámoš. OK. Your best pal. To by možná mohlo evokovat Henryho, za kterého jsme hráli v prvním díle. A nebo... Ježíš, tady je další dopis. A nebo by to mohl být někdo další. Nevíme, netušíme. Tak. Nový teror se stoupil do našich životů. Muž jménem Wilson. To byl on. Mě připomíná ten blátobusteník, jo? Ten, co na nás vyskočil před chvilkou. Tak měl taky to sklenění oko. Takže si říkám, jestli... To nemá nějakou spojitost? Čistě teoreticky. Každopádně je to ten týpek, co nás sem na začátku dostal. Ten údržbář. Od té doby náš svět se cítí spoutaný, svázaný. Jako obrovská bestie držená v řetězech. Ten ingustový démon už nebyl dlouho viděn. Spoustu z nás odmítá věřit tomu, že je opravdu pryč. Jasně, protože Henry ho zabil na konci první hry. Spoilery. A
ale co na tom záleží? Tady jsme všichni hříšníci, děti toho stroje a máme krev toho démona v naší krvi. Nebo máme toho démona v naší krvi, prostě tak. Dobře, to zní krásně, no. Tak, fajn. Co pak máme tady? Něco hezkého, zajímavého? Něco, co můžeme sebrat? Asi ne. Tak, jdeme dolů. Předpokládám, jinudy jít nemůžeme. Tady se mi to nelíbí, jo? Super. Můžu tady vylézt? Tohle je to vylézání, ježišmarja, mám normálně PTSD na ten okamžik. Prostě... Au. Tady jde vypnout. Tak, Angus Newman, hardly working. Jenomže já to teďko neslyším, tak já to skipnu a pak si to ještě tak doposlechneme. A co pak máme tady? Nic. OK. Dobře. Tady je fakt problém s tou citlivostí, já vždycky musím úplně dvakrát před tou myší, abych se vůbec otočil. To je ten problém. Jaj. No dobře. Tady teď je tenhle ten inkoust. A pojďme teda tudy. Ježišmarja, dobře. To je ten vycpanej Bendy. Koukneme se do té skřínky. Oh. Tady je zrcadlo, dobře. Tak, něco dobrého, nějaká ňamka pro mě? Ne, asi ne, dobře. Tak, factory floor. Kuk. No, fešáci jsme. Fešáci. Takže... Ono nás to mohlo přeměnit na toho searchera, na toho blátyníka, ale naštěstí nás to pocitalo jenom z půlky, takže jsme jenom takovýhle divotvorní, ale hezky nám zářejí očička. Jako já, když vidím Deliš. OK. Dobrá, jo, tak. Jsem úplně opatrný tady na to všechno. Tak. OK, tady máme něco... Gent. Jo, jak jsme sbírali ty součástky, tak tam bylo vždycky napsáno Gent Part, jakože Part Gent. Ten Gent je společnost, která pomáhala Joeymu to potom rozjet. Techno, vážení přátelé, techno disco party. Dobře, no nic, tak nic, to asi nefunguje. Tady ten Boris, tady máme skříňku a uvnitř zase vůbec nic. Dobře. Tak, kde je ten hračkář? Hračkář. Yeah, so those Gen Corporation boys are kind of strange. Every time I come back to work, they put in even more of their pointless gadgets. Last week, they built some kind of, I don't know, electrical towers over near Animation Alley. This week, they added security codes for opening doors. Kind of work do they think we do here anyways? Okay. Last I checked, we make toys and silly cartoons. This ain't Fort Knox, you know what I mean? Now, it's my job to look over these shipping invoices and remember a bunch of random numbers? Yeah, no freaking thank you! I'm just gonna record the door code here so we don't forget it. Alright. The code is 451. Okay. Mr. Drew, Mr. Gray asks, you didn't hear it from me, okay? Dobře, tak tohle to nahrával tady nějaký údržbář a hrozně si stěžoval, že vyrábíme hračky a přesto tady nainstalovali nějaký elektrický věže a nějaký bezpečnostní kódy na dveře. No a on, že si to nechce pamatovat, takže si to tady nahraje a řekl 451, takže to je ten kód. Já se nerad vracím stejnou cestou zpátky v těchto těch hrách. Protože já vím, že vždycky, když dojdete někam na konec a vracíte se zpátky, tak... No. Dejme tomu, že ta hra vám tam může naskriptovaně něco hodit. Tak, každopádně 451? Kde se to dá napsat? Kde se to dá zadat? Tady asi ne. Já teď musím najít
dveře. Já bych asi neměl běhat, co? Já bych určitě neměl běhat v téhle hře. Dobře, ale kde se to dá zadat? Tady nebylo žádné místo, kde bychom mohli zadat nějaký číselný kód. A on se totiž zadává tady, kousíček od toho, já jsem se nemusel vůbec vracet. Takže jaký že byl kód? Dělám si srandu, pamatuju si ho. Takže, 4, 5, počkej, už jsme to přejeli. Tak, 1, bum. Nice. Tak jo. No, krásný. Krásný, nádherný, co pak tady máme? Heavenly Toys. Tak. To jsou nějaký zase ty party, jasně, disco party. Chipsy, tím se si doplnili životy možná. Akorát. Takže by to bylo potřeba. Haló? No dobře. Tak, tady se dá někam zase vylézt, super. Tady je Ingoust, tady je zase nějaký Listen. Tady jsou oči. Ježišmarja. On vidí všechno. Super. Já jsem hrozně rád, ale Wilson nemá dvě oči, takže tady se asi mluví o Bendim. Otoč se. Ne! Dobře, v pohodě. Počkat, co? Wilson... What? On se to změnilo. A teď se otočím a bude za mnou, že jo? Ne, dobrý. Tohle je hrozně creepy, tohle nemám rád, tyhle věci, co se mění, když se otočíte, nebo když přijdete na konec chodby a pak se báte otočit. Já jsem nedávno na streamu hrál jednu hru a tam vyloženě byl takovýhle jeden jumpscare, kdy to na mě úplně vyskočilo a to je infrakrt, normální infrakrt. Tak, dobře, bláto nám tady teče, respektive Ingoust, from Joey Drew Studios. Tak, listen. Didn't fully realize what they had acquired. Call it fate that I just happened to be there on the loading dock that morning when the delivery boys dropped one of the crates. It smashed open, and inside there was something truly special. Okay. A mass of yellow steel and beautiful rivets. Some kind of machine. No one knew what it was, so the fools put it on display for all to see. But I could tell that this crude device held secrets. Secrets that could be mine. OK, dobře, tak tady jsme měli vzkaz od Wilsona, který říkal, že když tohle studio, Archplay, já si furt nepamatuju to jméno. Prostě to studio, který pokračovalo v práci toho Joeyho Drewa. Tak převzalo ty jeho věci, tak to přestěhovávali sem, do tohohle z toho areálu. A vůbec netušili, co tam je. A on tam naštěstí, nebo pro něj naštěstí, tam byl na tom místě a viděl, jak ta jedna krabice se rozbila a bylo tam něco. Nějaký přístroj, který byl žlutej, s takovýma rivitama. A... věděl, že je něčím speciální. Něčím speciální pro něj. Takže tady víme, jak se k tomu Wilson dostal. A potom ještě říkal, že to tam prostě vystavili. Jak jsme viděli na začátku. Že prostě nevěděli, co to je ten Ink Machine. Takže to prostě vystavili. Jenom tak. Na odiv. Úplně veřejně. What? Dobře. Cool. Skvělý. Jste mě dovnitř. Dobře. Tak, pojďme slézt. Nebo jsem taky mohl přeskočit, jo, ale... Pojďme slézt. Nebudu si tady lámat kotníčky. A... Dobře, pojďme teda tudy. Je zajímavý, že nám to ukazuje, kudy máme jít. To v první hře jste fakt na všechno museli přijít sami. A... Nevím, jestli je to dobře, nebo se mi to nelíbí. Zatím netuším. Tak. Tady se nám otevřely ty dveře, který on zavřel, předpokládám. Ježiši Maria. Já z těch žebříků a lezení mám normálně psycho.
psycho v hlavě, psycho kačenku. Co to je? What? Proč to udělala? Prostě ona tam něco najde na stole a strčí do toho hnátu. To je vylepšení našeho života nebo naší staminy. Ah. No já asi vylepším staminu, protože to znamená, že budeme moct díl utíkat. A když budeme díl utíkat, tak nebudeme mít problém se životem. Aspoň doufám. A pojďme vylepšit staminu. Takže tohle to jsou upgradey. Ah, ok, dobře. Zajímavý. Tak, zase nějaký party. Tak, tady máme... Ty brďo, tady máme skříněk. Tak, je tam něco? Polívka, jasně. A co jsem si tady mohl schovat? Tady tu tyčinku si asi schovám, kdyby náhodou byla potřeba. A tohle to tady necháme, nic z toho se dá, nedá vzít. Tak, co tady ještě máme? Tady nic. A počkat. Slugs, to jsou nějaký penízky. OK. Na co potřebujeme penízky? Jo, jo. Dobrej. Krabice. Můžeme prohledávat krabice? Ty brďo, no, tak toho, to bude zajímavý tohleto. Tak, tady všechno možný, můžu to odtlačit. Jdeme na to. A, ne, ne, netlač to zpátky. Tak, dobrý. A my jsme to odemkli. Čím jsme to odemkli? Halo? Halo? Možná, že je to zamčený a musíme to odemknout. To by asi dávalo větší smysl. Tak, tady byly klíče, takže ty si vezmu. A... Počkat, není ještě něco tady nahoře? Ne. Dobrý, tak odemkneme to. Caution, keep closed. Aha. Upozornění, nechte zavřené. To vůbec jakože nevadí, že to otevřem, že ne? Takový ty dveře, na kterých je napsáno pozor, nebezpečí neotvírat. Velkýma červenýma krvavýma nápisama. Vždycky to otevřou. Vždycky to v tom filmu otevřou. Tady by mohl ale přebývat Boris. Respektive Boris vlastně není Boris, ale Tom, jestli si to dobře pamatuju. Protože Boris je vlastně ten blátenický. Nebo on to je Boris. Boris jako ta postavička, ale ten člověk, co se změnil Borise, ten, co tam teďko existuje, je Tom, ale vlastně, hele, je to Boris. Budeme mu říkat Boris. Oh, to je jeden z toho gangu. Hustý. Tak, tady jsou party. Animation Alley. Takže ulička animovací. Dobře. Tak, přátelé, tyhle ty věci. Opravdu nehezký. Nemilý. Nemitý, zemitý, vošklivý. Blátenický. Chuligáni. Nalekli jste se, doufám, že ne? Protože já jo. Tak, a co pak tady máme? Bylo by super vědět, kde se tady případně můžu schovat. A vůbec netuším, teda tady to začíná být docela rozlehlý, kudy jít. Co jako... Jo, dobrý. Takže nic. Čili nic. Tohle to je ten gang. Je to gang. Buřteníci. Tady jsou další spavnery. A tady se můžeme schovat. To je hodně daleko na konci chodby. Trust in Joey. Aha. Věřte Joeymu. Joey, který doslova si přivlastnil zásluhy Henryho, který vlastně nakreslil Bendyho a vydával to potom jako svoje zásluhy. Joey, který prostě byl vydřiduch a dohnal svoje zaměstnance až k totálnímu krachu a Joey, který vlastně za tímhle s tím vším stojí. Pojďme mu věřit. Tak, tady to máme teda odemčený. Hele. Asi nic. Tady máme sušenky, kdyby náhodou bylo potřeba. Tady se můžeme schovat, kdyby bylo potřeba. Tady je Bendy a můžeme mu rozkopat hlavu, kdyby bylo potřeba. Tohle si to předpokládám, že půjde asi nějak rozbít.
A teď jsme kde? Já se tady začínám trošku ztrácet. Co je tohle? Safe and sound. OK. Tak, budu si pamatovat, že tady se případně schovám, kdyby někdo šel. Když někdo půjde, tak se tam schováme. Tak, tady je další zázemí, pojďme si to poslechnout. Nathan Arch. Tak tady se dozvídáme o Nathanu Archerovi, který nejspíš založil tohleto studio, který pokračuje v odkazu Joeyho Drewa. A vyprávěl tam o tom, jak se dostal k tomu, že vlastně založil studio na animace. Že ho vždycky bavili filmy, ale nebylo to ono, ale animovaný filmy, to bylo vončo. Tak. Ale no tak. Break the lock. Takže potřebujeme něco, čím rozbijeme tenhle ten zámek. Předpokládám, že nám tady teď dají do ruky nějaký páčidlo nebo sekirku. A tuhle trubku, že jo? Bude to tuhle trubka. Tak, OK. Jsou nějaký party, disco, trisco, párky. Toolkit dokonce. Tyjo, na co je tohle? Work hard, work happy, jasně. Pracujte tvrdě, pracujte šťastní. To je přesně takový ten slogan, který by vymyslel právě Joey, který úplně dře kůži ze svých zaměstnanců. Alice na nás mluví, že ví, že jsme tady a máme odpovědět. Alice! Tady se taky můžeme schovat? Do soudku? Hezký. Tady to bude špatný, vážně přátelé, já vám říkám, to bude špatný tady. No, OK. Tak to tady projdeme. A ještě než Alici odpovíme, tak já bych tady... Jo, vidíš. Ještě než se tam k tomu dostaneme, tak... Pojďme tady jenom... Tady se můžeme taky schovat. Jo, tady je tohle. Tady je Bendy a tady máme... Management přišel s novým způsobem, jak odměnit zaměstnance. Místo toho, aby jim zaplatili bonusy nebo přesčas, tak začali rozdávat tokeny, které můžou utratit v těch automatech, co jsou tady v této společnosti. Jasně. Mimo to, že nemají vůbec žádnou hodnotu mimo tuhle společnost, očividně spoustu lidí tohle tu myšlenku nezdílelo, respektive nelíbila se jim. Ale nejlepší na tom celém je, že nikdo přišel na to, jak udělat fejkový tokeny a očůrat tak ty vending machiny, ty automaty. Nazvali jsme je slugy, přeloženo do češtiny to jsou slimáci, ale budíš, a prostě slugy. Fakeový tokeny a nemůžu si vzpomenout, když jsem naposledy viděl opravdový token. Tyhle si slagy jsou všude. Nejspíš to stojí studio strašně moc peněz a podepsán je Hudson Doyle. Takže oni měli automaty a ty zaměstnanci si v nich mohli kupovat věci a oni si vyrobili fakeový. Takže to, nice, ok, dobře, cool. A tady máme ty tokeny. Dobré. Tasty chocolate nuts. OK, dobře, cool. Ještě jeden token. Dej mi ten token. Tak. Nice. No já předpokládám, že tady si budeme moct něco kupovat za ty tokeny v těch automatech taky. A ten automat předpokládám byl ten tam vedle a teď když už víme, že to byl ten automat, tak si tam budeme moct něco koupit. Tak, ale tady máme ještě party. Tady máme ještě něco. Battery casing. Cool. A kdeže byl ten automat? Halo, tady Orel, přepínám. Vydrž, Alice. Já se bojím, že to spustí nějaký event.
Kde byl ten automat? Já se chci podívat napřed na tohle. Tak, můžu to tam dát? Můžu tam dát nějaký... Ne? Tak asi ne. A ještě jsme nebyli tady. Tady je Safety Instructions. Patented Ink Delivery System. Jo, tohle to... No, krásný. Dobře, takže tímhle tím se tady rozváděl ten Inghost skrz celé studio. V podstatě, jenom abyste věděli, tak ten Ink Machine byl vlastně vynález, který umožňoval vytvářet z toho Inghostu 3D objekty, jako třeba to ozubené kolo, ten klíč a tak dále, prostě co bylo potřeba. Akorát se tam něco zvrtlo a lezly z toho divné věci. No a právě studio se snažilo vytvořit Bendyho tímhle způsobem a ten první, co ho vytvořili, tak právě neměl duši a z něj se stal ten Ink Demon. Takže to je jenom takový lore za tím celým. Ježiši Maria! Tady někdo visí. Demon follower? Počkat, proč někdo tady ukřižoval démonovo followera? Já myslel, že tady všichni jsou démonovo followři. Vypadá to, že Wilson si tady nastoluje nový pořádek. Atrium Supply a Alice. Dobře, vážní přátelé. No, teď jsem se teda schoval, ale pro dnešek to z toho videa bude už všechno. Bohužel mi zase vypršel čas a nechci dělat tyhle ty díly hodinový. Alice, dostane se na tebe. Ale pokud tady bude zase 1000 lajků, tak vám vydám další díl hnedka zítra. Co mi na to? Je to dobrá challenge? Tak pokud chcete, nahoďte like. No a jinak doufám, že vás tahle série baví. A jsem sám zvědavý na to, jak tenhle ten příběh bude pokračovat. A dokud ty lajky budete sázet, nemám problém dělat to, že budeme prostě dělat kontinuální řadu těchto těch videí. Takže tak. Každopádně, pro dnešek už to bude všechno. Mějte se krásně, budeme pokračovat příště. Mějte se a čau čau. Bacha na démona.